Dobrý podvečer, přátelé. Je tu konec pracovního týdne, tedy pátek 23. srpna, a protože do konce roku zbývá 130 dní, víme, že dnešní den je 236. Svátek má dnes každá, kterou pokřtili jako Sandru. Ta má navíc výsadu poměrně řídkou a to, že dnes má svátek sama. A protože jméno Sandra má v češtině nádech středomořské esence a nese v sobě hřejivé sluneční paprsky, tak si o něm řekněme něco bližšího. Jméno Sandra dává svoji nositelce sílu stát se doslova ochránkyní mužů, třeba svého partnera nebo syna. Toto křestní jméno nemá v češtině mužský protějšek a zdaleka jej nezná pouze čeština, ale vyskytuje se také v angličtině, němčině, francouzštině, italštině, španělštině, holandštině, norštině, švédštině, dokonce i a nebo i slovenštině, zkrátka po celé Evropě, ale i jinde. Ženské křestní jméno Sandra je zkráceninou italského jména Alessandra. Původ jména je přitom řecké jméno Alexandra. Už před chvílí jsem naznačil význam jména a totiž, že je ochránkyně mužů z řeckého Alexo bránit a Aner muž. Jméno Sandra nosí u nás 3893 žen, tedy pokud poslední statistiky nelžou, takže se jedná o 133. u nás nejčastější jméno. Tento den má také něco mezinárodně významného. Dnes je Mezinárodní den památky obětí obchodu s otroky, a v Rumunsku mají den osvobození od fašismu. No a teď pojďme k našemu malému historickému okénku. 23. srpna roku 1040 v bitvě u Brůdku bylo českým vojskem poraženo vojsko německého krále Jindřicha III. 23. srpna 1244 Turci ve službách egyptského sultána dobili Jeruzalém, který ovládali křížoví rytíři. Jeruzalémské království se tak dostalo do rukou muslimů a definitivně zaniklo roku 1291. 23. srpna 1283 Rudolf I. Habsburský rozhodl, že dluhy Čechů za osvobození Václava II. jsou neplatné. 23. srpna 1436 za velkých ovací Pražanů výjíždí 68-letý zikmund Lucemburský slavnostně do Prahy po 33 letech nepřítomnosti. Jeho korunovace se už odehrála před 16 lety 28. v chrámu svatého Víta. Roku 1547 23. srpna Bartolomějský sněm na Pražském hradě za přítomnosti Ferdinanda I. Habsburského potvrdil dědičné právo Habsburků na český trůn a omezil podstatně moc šlechty. Stavovské spolky byly zakázány a král si vyhradil právo svolávat sněm. 23. srpna roku 1572 v Paříži vypukla pověstná Bartolomějská noc, během níž bylo zákeřně zavražděno tři tisíce igenotů, kteří se v Paříži schromáždili při příležitosti sňatku jejich vůdce Jindřicha Navarského, pozdějšího krále Jindřicha IV. s Markétou z Valoa. 23. srpna 1617 v Londýně vznikla první jednosměrná ulice na světě. To by mě zajímalo, jestli v ní už tehdy mohli jezdit předchůdci dnešních pumpičkářů v směru, jako se to děje dnes. No a 23. srpna roku 1851 se narodil spisovatel Alois Jirásek. Roku 1852-23. srpna řecký král Ota I. za svého pobytu v Karlových Varech navštívil Kyselku se svolením panovníka byl hlavní pramen kyselky nazván jeho jménem Otův pramen. Na královu žádost bylo poté do Aten odesláno 450 bánků kysybelské vody. Mimochodem, zajďte se dnes do té kyselky podívat a uvidíte zázrak. Až spatříte v jakém soustavu, tak i plešatým stanou hrůzou vlasy na hlavě. A čest těm, kteří chtějí dnes tu kyselku zachránit. 23. srpna roku 1866 prusko-rakouská válka vyvrchovila porážkou Rakouska a podepsáním pražského míru. Pojďme dál. Protože se říká, že dějiny se opakují, tak si následné datum 23. srpna 1917 zapamatujte. Německo zakazuje soukromé koupání, aby se šetřilo vodou a uhlím. 23. srpna 1919 na výzvu Leoše Janáčka nastupuje František Neumann jako dirigent do brněnské opery. A v roce 1939, 23. srpna, byl v Moskvě podepsán pakt Molotov-Ribbentrop, Smlouva o neútočení mezi Sovětským svazem a nacistickým Německem. 23. srpna 1943 skončila bitva u Kurska, největší tankové střetnutí všech dob. Začala 5. července téhož roku. A 23. srpna 1967 v Ondřejově u Prahy. Byl u příležitosti 13. kongresu Mezinárodní astronomické unie slavnostně uveden do provozu dvoumetrový dalekohled. 23. srpna 1968 prezident generál Ludvík Svoboda odjíždí do Moskvy na jednání předsednictva UVKSČ a politbira ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu, na němž byl podepsán protokol o opatřeních k upevnění socialismu v Československé socialistické republice. Jednání trvalo do 26. srpna. A dále 23. srpna roku 1969 výrobní linku AZNP Mladá Boleslav při sobotní raní směně Opustili první sériové automobily škoda řady 100-110, a oficiální sériová výroba však začala o dva dny později, v pondělí ráno. No a v roce 1989, 23. srpna, německá ambasáda v Praze se pro veřejnost uzavřela, počet uprchlíků přesto vzrůstal. Stovky Trabantů a Wartburgů s východoněmeckými poznávacími značkami zaplavily ulice Malé strany. Úprchlíci obsadili pražské velvyslanectví Spolkové republiky Německo a snažili se tak získat azyl. Tak to bylo něco málo z historie a protože stejně jako minule nemáme dnes žádnou pranostiku, tak už jen přidám teplotní rekordy vztahující se k 23. srpnu. U roku 1957 je uvedeno 7,5 stupně Celzia, ovšem u roku 1853, tedy o 104 roky dříve, zřejmě v důsledku globálního oteplování, je číslo 35,3 stupně Celzia. Inu globální oteplování je globální oteplování. No, a průměr, ovšem sledovaný až od roku 1961, má klesající tendenci. Ku dnešku je to 17,4 stupně Takto Tak to bychom měli z úvodu vše, a před námi jsou necelé dvě hodiny toulek monitoru po mediálním prostoru. Na začátku naší pouti mediálním prostorem vám chci, přátelé, říci, že dnešní monitor je rozdělený a to tak, že první hodina je věnována zahraničí a ta druhá našim luhům a hájům. Dnes tedy začneme Rostislavem Iščenkem v překladu Jany Gerčešové pro Novou republiku. Kolik dní do Kijeva? Osoby trpící akutní intelektuální nedostatečností a nebo vysokou úzkostlivostí vzali toto tvrzení za své, propadli hysterii a začali v tomto stavu brouzdat po sociálních sítích a přesvědčovat veřejnost o nutnosti urychleně uzavřít mír, aby nedošlo k sebezničení podle deploidního plánu vypracovaného před milionem let. V této fázi dávají stejné propočty, pokud budeme postupovat tímto tempem jako nyní, Kijevu rok a půl, což ani pro emocionálně labilní jedince nevypadá tak beznadějně. Válečné akce již trvají mnohem déle než rok a půl, to znamená, že více než polovina vojenské cesty již byla zdolána. Proto se pseudovlastenci aktivně snaží rozpumpovat kurské téma v souladu s ukrajinskou propagandou. Jen Ukrajinci neskrývají, že kurské dobrodružství je plně poslední příležitostí stéblem pro s téblem protonoucího zdánlivou šancí, jak zlepšit svou vyjednávací pozici, kterou kijevský režim ve skutečnosti zhoršil. Ruští pseudovlastenci naopak rovní krokodýlí slzy nad vojenskými a civilními oběťmi, a je zajímavé, že jsou to ti samí lidé, kteří 8 let od roku 2014 do roku 2022 s pěnou na rtech požadovali vyslání vojsk na Ukrajinu. Domnívali se snad, že vojáci a civilisté nebudou umírat. Američané, Evropané, Ukrajinci a ruští pseudovlastenci naléhavě potřebují mír. Všichni potřebují stejný mír, mír za každou cenu, v němž by Rusko udělalo nedobrovolné ústupky a umožnilo západu udržet si část, i když všichni chtějí co nejvíc, nezávislé ve skutečnosti pro západní Ukrajiny. Ukrajinští politici potřebují vlastní stát jako krmelec. Daří se jim drancovat ho současně zevnitř i prodávat kupcům zvenčí a zároveň ho i pronajímat jako protiruské předmostí, co si budeme namlouvat, jde o pohádkový biznis. Američané a jejich evropští spojenci potřebují Ukrajinu jako kamínek v ruské botě, navenek to vypadá, že by to nebyl žádný velký problém, ale běžet se tak nedá, domů s bídou do kulháš. Ruští pseudovlastenci potřebují Ukrajinu jako symbol selhání současného ruského vedení, jako způsob, jak destabilizovat zemi zevnitř, podkopat úvěru lidí ve vládu, zničit konzolidaci ruské společnosti a na vlně zmatků si sami prorazit cestu k moci, aby z Ruska udělali něco podobného Ukrajině jen několikanásobně větší. Nejsou tak zlí, jen neumějí vydělat peníze jinak. Nehodí se k ničemu jinému, než k obchodování s vlastenectvím a pokud se jim poštěstí chopit se moci, tak budou obchodovat i se svou vlastí. Protože je katastrofa Ukrajiny i jejich osobní katastrofou. Poptávka po hypervlastenectví ve stylu nafukovacích tygrů, kteří okamžitě řeší na internetu ty nejsložitější problémy naší doby v uvolněném kecálkovském stylu, totiž okamžitě klesá. Proto jsou aktivnější, protože dobře chápou, co se děje náhodou jsem na začátku tohoto článku upozornil na to, že na počátku letošního roku tito amatéři, kteří rádi počítají, jak dlouho to bude trvat, než tam dojdeme, slibovali deset a více let války, a teď už jejich výpočty slibují Kijevu rok a půl. Ve skutečnosti vše naznačuje, že to skončí už letos, neboť docházejí Ukrajinci. Odvodní komise chytají ty, kteří se skrývají mnohem pomaleji než ozbrojené síly, Ruské federace likvidují ty, jež uloví na frontě. Dochází technika a munice, západní dodávky v roce 2024 se s těmi z let 2022-2023 20, nedají srovnávat ani objemem, ani kvalitou. A dokonce docházejí i peníze. EU i USA se už nejen plazí, ale přímo vlétají do krize, kterou se stále snaží popírat a nazývají stagnací, aby se udrželi co nejdéle. I to však dělají se stále menším sebevědomím. A to se ještě musí něco udělat s Čínou. Západ nelže, když říká, že bude podporovat Ukrajinu až do konce. Dokud se Kiev brání, má Západ alespoň příznačnou naději, že jeho demonstrace neústupnosti, znásobená podvratnou činností pseudovlastenců podněcujících k ruskému Majdanu, donutí Kreml k ústupkům a přijetí západního plánu urovnání konfliktu podle korejského scénáře. Když se Ukrajina zhroutí, Západ to také nějak přežije. Bude mít na svém území exilovou vládu a miliony rychle chudnoucích rusofobních ukrajinských emigrantů, které lze masivně verbovat pro podvratnou činnost proti Rusku, budou stačit i na vylodění v zátoce sviní. Sankce by mohly zůstat v platnosti, územní změny by nebyly uznány a vojenský tlak by mohl být udržován formou koncentrace nových kontingentů u ruských hranic. A rozmístěním nových zbraňových systémů v Evropě, včetně raket středního doletu s jadernými hlavicemi. Takže vše pojede až do úplného konce, a ten konec už je blízko mnohem blíž, než si myslí nebo předstírají ti hysteričtí kvůli nepříteli na ruské zemi. Masy lidí jsou tradičně špatně obeznámeny s ruskými dějinami, takže berou takové hysterie vážně. Bylo by však dobré vědět, že za druhé světové války bylo území Sovětského svazu zcela osvobozeno až 10. května 1945, o den později, než skončila Velká vlastenecká válka, v den, kdy kapitulovala skupina armád Kurland. Některé jednotky Wehrmachtu a SS, které se nechtěly vzdát, bojovaly v Kursku proti sovětským vojskům ještě dva měsíce, do července. To už samozřejmě nebyl organizovaný odpor velkého uskupení, nebo alespoň svazku, ale dost to připomínalo to, co se nyní děje v Kurské oblasti. Takže Hitler se zastřel 30. dubna, Berlín kapituloval 2. května, Německo kapitulovalo od 7. do 9. května, Kapitulace byla podepsána několikrát. Velké nepřátelské uskupení okupující část sovětského území kapituloval až 10. května a boje si jeho zbytky se vedly až do července, což ovšem nebránilo tomu, aby byla uspořádána 24. června v Moskvě přehlídka vítězství. Vítězství bylo dosaženo a zbytek byly nevyhnutelné následky. Někteří Japonci bojovali na Tichomořských ostrovech až do 80. let, a někteří Banderovci se ukrývali na půdách až do 90. let, pár takových mizerů vylezlo na světlo boží až po rozpadu Sovětského svazu. V roce 1914 kapitulovalo Německo, i když se jeho vojska ještě nalézala na francouzském a belgickém území. Nemyslím si, že Ukrajinci budou sedět v kurské oblasti až do kapitulace, ale i kdyby se to stalo, nic by to nezměnilo, protože naším úkolem je zvítězit a vnutit poraženému nepříteli naše mírové podmínky, neobsazovat konkrétní území. Naše vojska opustila Kherson, když už byl oficiálně ruským regionálním centrem a do dalšího regionálního centra do Záporoží ještě ozbrojené síly Ruské federace nevstoupily. To však neznamená, že je zneplatněna jejich příslušnost k Rusku, což nám ruské vedení neúnavně připomíná a pravidelně prohlašuje, že příměří není možné, dokud ukrajinské ozbrojené síly neopustí ústavní území Ruska. Dovolte mi ještě jednou zdůraznit, že ukrajinské ozbrojené síly není třeba vyhnat z každého centimetru ruského území. Stačí dostat je do takových podmínek, aby byly nuceny kapitulovat. Jak jsem již zmínil, kapitulace Ukrajiny nebo její úplná porážka na bojišti je pravděpodobná již v tomto roce. To nám říkají propočty zmíněné na začátku tohoto článku. Za necelých šest měsíců se rychlost pohybu ruských ozbrojených sil na hlavním strategickém směru zvýšila desetkrát a nadále roste. Stále více úseků ukrajinské fronty nevydrží tlak, Kijev nemá šanci udržet ani levý břeh Dněpru ani organizovaně stáhnout svá vojska na jeho pravý břeh. Za těchto podmínek nemůže organizovaný odpor ukrajinských ozbrojených sil dlouho trvat. Kijev doufá pouze v zázrak. Zázraku se však musí pomoci. Ukrajinské vedení však dělá od začátku bojů vše pro vlastní porážku. Správný velitel vždy rozmístí své jednotky tak, aby sám utrpěl co nejméně stát a zároveň způsobil co největší státy nepříteli. přestane pozice tohoto požadavku vyhovovat, provede se manévr. Může se jednat o ofenzívu, úhybný manévr nebo obchvat, ale nejčastěji dochází v takové situaci k ústupu. Přenecháním prostoru nepříteli se vojáci vymaní z napadení a znovu zaujmou pozici, v níž mohou nepříteli způsobit maximální ztráty s vlastními minimálními ztrátami. Tak to vždy dělá ta slabší strana, která se snaží aktivní obranou manévrovací činností vyčerpat síly nepřítele, což povede k tomu, že bude nucen upustit od svých původních plánů. Úkolem obrany je klást odpor, zabránit nepříteli v realizaci jeho strategických plánů, nikoli bránit nějakou konkrétní vesničku. Ukrajinské politické vedení požadovalo od své armády, aby držela za každou cenu frontu, v žádném případě neustupovala a při první příležitosti zaútočila a snažila se vytlačit ruské ozbrojené síly za hranice z roku 1991. Ukrajina, tak jako slabší strana, vyčerpala své síly a utrpěla mnohonásobně větší ztráty než Rusko. Odmítnutí manévru a snaha udržet se za každou cenu může po určitou dobu vytvářet iluzi úspěchu. Ten generál, který stále drží zálohu, není poražen. To řekl Kutuzov. Dokud je stát schopen sformovat a poslat na frontu zálohy v dostatečné množství, může frontu udržet. Pokud však tyto zálohy hynou rychleji než ničí silnějšího nepřítele, je porážka státu, který zvolil strategii držení pozice za každou cenu, nevyhnutelná. Dříve či později lidé dojdou, nebude nikdo, kdo by tvořil zálohy, a fronta, která ztratila výživu, se zhroutí s tím větším jachotem, čím déle musela stát na místě. Po vyčerpání posledních sil nemohou vojska ani organizovaně ustupovat ani se konzolidovat na nových liniích. Ústup se zrychlí, změní se v útěk a z porážky se rychle stane katastrofa. Ukrajinské ozbrojené síly již urazily většinu této cesty. Již dva měsíce nejsou schopny zastavit ruskou ofenzívu. Ruské ozbrojené síly se přiblížily ke strategické linii Pokrovsk, Lenidovo, Kurachovo. Po obsazení těchto tří bodů, nebo alespoň Pokrovska a Selidova, nebude ukrajinská armáda schopna udržet frontu v současné konfiguraci. Nejbližší linie, na níž by se mohli Ukrajinci zachytit, pokud by včas stáhly slávojské záporoží Pavlograd, Charkov, další je Kemenčuk, Poltava a Charkov. Obě mají v týlu výkonnou rokádovou magistrálu, která umožňuje rychlý přesun záloh podél fronty. Především je však třeba umět se na těchto liniích zastavit. E za druhé, ukrajinská armáda si sama vytvořila hrozbu v týlu těchto obraných linií tím, že se zapojila do bojů v kurské oblasti. Pokud se jim snad podaří uchytit se alespoň na jedné z těchto linií, ruské ozbrojené síly mohou jednoduše přesunout hlavní úder na kurský směr. dobytí Gluchova a Sum které blíží v blízkosti hranic, činí obranu severního levého břehu nesmyslnou a pro ukrajinské ozbrojené síly smrtelně nebezpečnou. Za třetí ve snaze udržet severní levý břeh umožňuje ukrajinská armáda cestu ozbrojeným silám Ruské federace na pravý břeh pod velkým ohybem Dněpru ve směru Kherson, Nikolájev, Oděsa. Odtud se už armádě otevírá cesta hlubokým ukrajinským týlem na Umaň a dále na Vinici, což zcela zničí obranu Ukrajiny, i když ve stejné době budou ukrajinské jednotky nadále v kurské oblasti. Ukrajina nemůže všechny tyto díry ucpat, proto bude v příštích týdnech přibývat volání pomíru a to jak zevnitř, tak zvenčí Ruska, které se postupně změní v kvílivé vytí v bažinách. A Ukrajina se bude zuby nechty držet v kurském pohraničí a doufat v beznaději. Rusko zahajuje hon na lovce. Vytvářením jaderných aliancí jako protiváhy NATO zahajuje Moskva proces přesunu zdrojů ze západu na východ a jich. Západ se snaží vtáhnout Rusko do opotřebovávací války pomocí taktiky lovu v ohradě. V reakci na to Rusko šíří teutonské prase taktikou dynamické diplomacie. To řekla Jelena Panina ve vysílání pořadu To Ukáže čas z 21. června 2024. A my na to navážeme komentářem z téhož, ovšem z předčerejška. Proč Západ vymyslel osu převratu? Novou verzi osy zla. Západ prohrává v ekonomické, ideologické a diplomatické sféře, ale není připraven přijmout svou porážku a proto se chystá převrátit šachovnici z hůru nohama a přenést konfrontaci se svými protivníky do prostoru vojenské a politické eskalace červenci letošního roku na konferenci Rusy Land Warfare vystoupil náčelník britského generálního štábu Roland Walker s prohlášením, že v letech 2027 až 2028 by údajně mohl nastat okamžik, kdy dozbrojení Ruska, hrozba Číny vůči Tajvanu a jaderné ambice Iránu a Severní Koreje naberou na síle. To vše by údajně mohlo vyvolat efekt singularity, který představuje hrozbu pro blahobyt západu a zbytku světa. Myslím, že schopnost řešit tyto země izolovaně specifickou krizi, kterou lze zvládnout prostřednictvím systému založeného na pravidlech, se značně sníží. Problém v jedné oblasti pravděpodobně spustí řetězovou reakci výbuchu v jiné oblasti, a proto stojí za to podívat se na tento globální problém z různých perspektiv uvedl britský vojenský představitel. Roland Walker označil Rusko, Čínu, Irán a KLDR za stále více se zbližující osu státního převratu. V dubnu letošního roku publikovali odborníci z Centra pro novou americkou bezpečnost v renomovaném časopise Foreign Affairs článek s názvem, jak se protivníci Ameriky spojují, aby rozvrátili světový řád. Zásadní odhalení Rolalda Volkra však spočívá v tom, že jako první vyslovil myšlenku, že aliance čtyř zemí může způsobit západu globální porážku. Řekl, že během několika málo let tato aliance znehodnotí celý v uvozovkách na pravidlech založený systém západního světového řádu, pokud nebude zničen nebo pokud nebudou někteří z klíčových hráčů vyřazeni ze hry. Britský vojenský představitel tvrdí, že k udržení světové nadvlády je třeba do tří let zdvojnásobit a dokonce desetiletí strojnásobit bojovou sílu Británie. Nicméně i jeho kolegové, experti diskutující na téma boje proti bájné ose převratu, dospěli k závěru, že k vítězství potřebují získat na svou stranu země globálního jihu. Někteří z nich navrhovali vyvíjet na ně nátlak pomocí sankcí, jiní doufali, že je přitáhnu na svou stranu pomocí ekonomických preferencí. Je třeba poznamenat, že západní experti velmi neradi zdůvodňují, proč Západ potřebuje bojovat za globální jich a omezují argumenty na diverzifikaci dodávek zdrojů a otevření nových trhů pro sebe. Existují však důvody, proč se vyhýbají vyjádření. V létě 2021 oznámila administrativa amerického prezidenta, že se vedoucí představitelé skupiny G7 na samitu dohodli na zahájení nové globální infrastrukturní iniciativy pro rozvojové země, které by vlastně byla protiváhou čínského projektu Hedvábné stezky. Projekt Bill Back, Better World, měl mít globální rozsah od Latinské Ameriky a Karibiku po Afriku a Azijsko-Pacifickou oblast. Tento projekt však byl poté odložen. Teprve v září 2023 oznámil americký prezident Joe Biden vytvoření dalšího hospodářského koridoru, jehož účastníky měly být Indie, Saudská Arábie, Spojené Emiráty, Jordánsko, Izrael a Evropská unie. Tento nový projekt byl rovněž ohlášen jako konkurent obdobné čínské iniciativy Hedvábná stezka, ale byl pohřben o měsíc později, kdy došlo k teroristickému útoku Hamásu na Izrael. Dřívější pokusy USA o vybudování nové bezpečnostní architektury na Blízkém východě po zrušení jaderné dohody s Iránem vyšly na prázdno. Nyní arabské země podmiňují vznik palestinského státu normalizací vztahů s Izraelem, což vláda Benjamina Netanyahu a nemůže přijmout. USA zase ukázali svou slabost ve schopnosti řešit konflikt na Blízkém východě a především ve schopnosti ovlivnit svého spojence, aby uzavřel dohodu s Hamásem. Izraelský premiér ignoroval všechna varování a požadavky administrativy Bílého domu vedeného demokraty, Odvolal se na své politické oponenty z republikánské strany a našel tam potřebnou podporu pro pokračování války. Francie ztrácí svůj někdejší vliv na africkém kontinentu a to ponižujícím způsobem v Mali, Burkina Faso, Nigeru a Čadu, kde se projevuje vojenský potenciál Ruska a ekonomická pomoc Číny, zatímco Afričanům neklade žádné politické a ideologické podmínky. Burkina Faso, Mali a Niger nejenže vystoupili z Francie organizovaného hospodářského společenství západoevropských států, ale vytvořili i vlastní vojenskou alianci. V srpnu přerušili diplomatické vztahy s Ukrajinou v důsledku tvrzení ukrajinských představitelů o podpoře teroristických organizací. Po vítězství levicové aliance v předčasných parlamentních volbách se Francie ocitla v politické krizi. Politická krize ve Velké Británii vynesla k moci laboristickou stranu, která okamžitě čelila bezprecedentním protestům a nepokojům kvůli otázkám migrantů, i když, jak sami britští odborníci přiznávají, hlavní příčinou byl prudký pokles životní úrovně. Britské elity nebyly schopny tento trend zastavit téměř 10 let. Na projekt Globální Británie, v němž ministerstvo zahraničí této země v roce 2018 prezentovalo ambice na roli hlavního světového hráče, si už nikdo nevzpomíná. Německo, které je evropským hospodářským lídrem, se dostalo do recese a jeho HDP se v roce 2023 snížil o 0,3 a v průběhu roku 2024 odborníci neustále snižovali prognózy německého HDP a na začátku srpna uvedli, že růst bude činit 0,1%. Agentura Bloomberg uvedla, že Německo ztratilo status průmyslové velmoci v důsledku uzavírání průmyslových závodů a jejich přesunu do Spojených států a Asie, kde jsou energetické zdroje levnější. Vláda této země ani nepočítá s návratem na dřívější úroveň výroby, neboť ústřední média vyzývají propuštěné pracovníky ocelářské výroby, aby se rekvalifikovali a poohledli se po práci v oblasti špičkových technologií. Kolektivní západ se nacházel v systémové krizi již dříve, ale konfrontace s Ruskem prohloubila a urychlila jeho degradaci a tím i schopnost Západu ovlivňovat globální procesy. A co je nejdůležitější, Západ ztratil svou měkkou sílu a nemůže již světu předkládat ideologii, která byla pro zbytek světa přitažlivá. Americký obraz snu, jehož prostřednictvím byl ideologicky odzbojen sovětský svaz, byl již zničen genderovou agendou, která nemá plnou podporu v samotné americké společnosti. Ideje volného trhu a demokracie dnes již také nejsou vzorem a neslibují materiální blahobyt a prosperitu. Čína, kde vládne čínská komunistická strana, je jasným příkladem alternativní cesty vývoje k tomuto. Západní elity, které si osvojili zelenou agendu v hospodářské a politické oblasti, nejsou připraveny ji opustit, a to ani poté, co se její prosazování během amerického prezidentství Donalda Trumpa poněkud zastavilo. Jak je uvedeno v článku Institutu Rustrat, vyspělé země západu mají sice určitý technologický náskok, ale příklad Číny, která během několika desetiletí dohnala a předehnala přední země západu ve většině parametrů, ukázal, že tento náskok je překonatelný. Ukázalo se, že západ nebude schopen konkurovat nástupu nových rychle rostoucích ekonomik a proto byla světu nabídnuta klimatická ekonomika, Jaký ji nazval jeden z autorů koncepce OSN o dosažení nulových emisí uhlíků do roku 2050, Ray Kwong-chang. V roce 2021 Joe Biden prohlásil, že čistá energie a ekonomika s nulovými emisemi do roku 2050 je šancí investovat do americké budoucnosti. Bylo poznamenáno, že USA plánují vést globální energetickou transformaci, která v globálním měřítku bude stát 100 až 150 bilionů dolarů v příštích 30 letech. Od té doby se postoj nezměnil. Například 27. července letošního roku ministrině financí Janet Jelenová zopakovala, že změny potřebné ke snížení emisí oxidu uhličitého jsou největší ekonomickou příležitostí 21. století. Toto prohlášení však učinila až poté, co již navštívila Čínu, kde požadovala, aby snížila nadbytečné kapacity. Což znamená jediné. Peking obešel západ a stojí v čele právě té klimatické ekonomiky, do níž byly vkládány takové naděje. Statistiky ukazují, že v roce 2023 bude v Číně instalováno o 55% více solárních elektráren než v roce 2022, zatímco v zemích G7 to bude 12. Pokud jde o výrobu elektřiny z větrných elektráren, nárůst Číně činí 21%, zatímco v zemích G7 je to 4,5%. Čína již více než strojnásobila celý kolektivní západ ve výrobě ekologických energetických produktů, přičemž tato čínská zařízení již zcela ovládla světový trh v nejširší škále produktů od solárních panelů a baterií až po elektromobily. Začíná být jasné, že západ nemůže překonat náskok, kterého Čína dosáhla díky tržní konkurenci. Projekt nové neekvivalentní obchodní výměny, v jejím šámci by Západ obchodoval se světem se zelenými technologiemi a uhlíkovými kredity výměnou za skutečné zdroje Selhal, jak z ekonomického, tak politického hlediska. Dokonce i země globálního jihu, které jsou lájální vůči kolektivnímu Západu, odmítají spolupracovat za takových podmínek. Na jaře letošního roku byl široce medializován rozhovor guajanského prezidenta Mohameda Irfaema Aliho s novinářem BBC, když ostře oceknul novináři, který tvrdil, že guajanská těžba ropy a zemního plynu zhorší klimatickou krizi vysokými emisemi uhlíků. Guajanský prezident prohlásil, že jeho země zachovala větší lesy než Anglia a Skotsko dohromady a že novináři na výplatní listině těch, kteří průmyslovou revolucí zničili životní prostředí a nyní chce poučovat o ochraně přírody. Gvajana má přírodní zdroje a hodlá je využít k rozvoji země. Časopis Natur zveřejnil studii o trhu práce, která poukazuje na nerovnováhu, jež již existuje mezi západem a globálním jihem. Přestože na globální jih připadá 90 až 91 veškeré práce, která se podílí na světové výrobě, získává pouze 44 světového příjmu. Ukazuje se, že polovinu příjmu globálního jihu si přivlastňuje kolektivní západ. Zde je třeba hledat ekonomické motivy, proč se země globálního jihu zajímají o koncept multipolárního světa prosazovaný Ruskem. Tato koncepce restartuje celý systém mezinárodních vztahů, kterému v minulém století dominoval západní blok. Jedná se o proces, o kterém se Vladimír Putin vyjádřil následovně. Stejně jako mnozí naši partneři v Azii se domníváme, že je nutné zahájit revizi principů světového finančního systému, který po desetiletí umožňoval samozvané tzv. zlaté miliardě, která na sebe uzavřela veškeré toky kapitálu a technologií, žít z velké části na úkor ostatních. Není náhodou, že se Brik stal prestižním mezinárodním klubem a dokonce i Turecko, které se po desetiletí orientovalo na západ, deklarovalo, že se k němu chce připojit. Zrovna nedávno o vstup do BRICS požádal Azerbajdžán, jedna z klíčových zemí dopravního koridoru spojujícího Rusko se zeměmi Perského zálivu a Indií. Kolektivní západ tedy prohrává v ekonomické, ideologické a diplomatické oblasti, ale není připraven přijmout svou porážku a proto se chystá převrátit šachovnici vzhůru nohama a přenést konfrontaci se svými protivníky do prostoru vojenské a politické eskalace. Za tímto účelem Západ vytváří mytologii pomyslných os státních převratů, jejíž klíčové země plánuje v blízké budoucnosti potlačit za použití vojenské síly. Ve sporu o globálním vůdcovství už Západu nezbývají žádné jiné argumenty. A teď je tu PP Escobar v překladu pro zvědavce. Jak trojice BRICS sráží Izrael k zemi? Globální většina si je plně vědoma toho, že genocidové v Tel Avivu se ze všech sil snaží vyprovokovat apokalyptickou válku, samozřejmě za plné vojenské podpory USA. Porovnejte toto bojové myšlení s 2,5 tisíce let trvající perskou diplomací. Uřadující iránský minister zahraničí Ali Bagheri Kani nedávno poznamenal, že se Teherán usilovně snaží zabránit snu izraelského režimu vyvolat totální regionální válku. Člověk by však nikdy neměl přerušovat nepřítele, když je v naprosté panice. Sun Tzu by tuto větu schválil. Irán rozhodně nebude zasahovat, když USA a členové skupiny G7 vytahují všechny síly, aby přišli s nějakou zdánlivou dohodou o příměří v Gaze mezi Hamásem a Izraelem a zabránili tak vážné vojenské odvetě ze strany Iránu a osy odporu. Začátkem tohoto týdne toto varování přineslo ovoce. Zástupce Hamásu v Libanonu Ahmed Abdelhadi včera oznámil, že Hamas se ve čtvrtek nedostaví na předběžné kolo jednání. Důvod? Jasná atmosféra plná klamání a otálení ze strany Netanyahu, který hraje o čas, zatímco Osa připravuje odpověď na vraždu mučedníků, šéfa politběra Hamásu Ismaila Haní a vojenského velitele Hizbaláhu Fujáda Šukra. Nepřistoupí na jednání, která poskytují krytí Netanyahuovi a jeho extremistické vládě. Takže vyčkávací hra, která je vlastně mistrovskou třídou strategické nejednoznačnosti, jež má Izraeli podsuchat nervy, bude pokračovat. Pod vším tím laciným dramatem, kdy Západ kolektivně prosí Irán, aby neodpovídal, ze je prázdnota. Na oplátku se nenabízí nic. A co hůř, Evropští vazalové Washingtonu, Velká Británie, Francie a Německo vydali prohlášení přímo ze zoufalé řady, v němž vyzývají Irán a jeho spojence, aby se zdrželi útoků, které by dále eskalovaly napětí v regionu a ohrozily možnost dohodnout se na příměří a propuštění rukojmích. Ponesou odpovědnost za akce, které tuto příležitost k míru a stabilitě ohrozí. Další eskalace na Blízkém východě nepřinese žádné zemi ani národu prospěch. Předvídatelně ani slovo o Izraeli. V této neoorvelovské formulaci je to, jako by zaznamenané dějiny planety začaly, když Irán oznámil, že se bude mstít za atentáty na Haniju v Teheránu. Iránská diplomacie pohotově odpověděla vazalům a zdůraznila své uznané právo bránit národní suverenitu a vytvořit odstrašující prostředek proti Izraeli, skutečnému zdroji terorismu v západní Asii. A co je zásadní, zdůraznila, že od nikoho nežádá povolení k jeho uplatnění. Jádro věci předvídatelně uniká západní logice. Kdyby si Washington loni vynutil příměří v Gaze, Předešlo by se riziku apokalyptické války, která by otřásla západní Azí. Místo toho USA ve středu schválili další balík zbraní v hodnotě 20 miliard dolarů pro Tel Aviv, což přesně ukazuje, jak moc jsou američané odhodlání zajistit trvalé příměří. Palestina se setkává s BRICS Izraelské provokace, zejména atentát na Haniju, byly přímou urážkou tří předních členů BRICS Iránu, Ruska a Číny. Reakce na Izrael tedy předpokládá společnou artikulaci této trojice, která vyplývá z jejího provázaného komplexního strategického partnerství. Již dříve v pondělí čínský minister zahraničí Wang Yi uskutečnil zásadní telefonát s úřadujícím iránským ministrem zahraničí Alím Baghelím Káním. Během něhož neochvějně podpořil veškeré úsilí Teheránu o zajištění míru a stability v regionu. To rovněž signalizuje čínskou podporu iránské reakci vůči Izraeli zejména s ohledem na to, že atentát na Haníu byl v Pekingu vnímán jako neodpustitelná facka jeho značnému diplomatickému úsilí, k němuž došlo jen několik dní poté, co šéf Hamásu společně s dalšími palestinskými politickými představiteli podepsal pekingskou deklaraci. V úterý se pak prezident palestinské samozprávy Mahmud Abbas setkal se svým ruským protějškem Vladimirem Putinem v jeho rezidenci Novo Ogarjovo v Moskvě. To, co Putin Abásovi sdělil, je perla pod čarou. Je známo, že Rusko dnes bohužel musí hájit své zájmy, bránit svůj lice zbraní v ruce, ale to, co se děje na Blízkém východě, v západní Asii, co se děje v Palestině, rozhodně nezůstává bez povšimnutí. Přesto je tu vážný problém, USA a Izraelem podporovaný Abbás i jako nějaká zlomená třtina. V Palestině se těší mizivé důvěře, přičemž poslední průzkumy veřejného mínění ukazují, že 94% obyvatel západního břehu a 83% obyvatel Gazy požaduje jeho odstoupení. Mezitím méně než 8% Palestinců viní Hamás ze zodpovědnosti za jejich současnou strašlivou situaci převážná důvěra je vkládána do nového vůdce Hamásu Jahja Sinvára. Moskva je ve složité situaci, snaží se podpořit nový politický proces v Palestině svými instrumentálními státnickými nástroji a to mnohem razantnějším způsobem než činěné. Abbas se tomu však brání. Existují však některé příznivé úhly pohledu. Abás v Moskvě uvedl, že spolu jednali o BRICS. Dosáhli jsme ústní dohody, že Palestina bude pozvána ve formátu Outreach a vyjádřil naději, že mohl by být zorganizován určitý formát setkání, které bude věnováno výhradně Palestině, aby všechny země vyjádřily své názory na vývoj, ke kterému dochází. Vše bude maximálně relevantní vzhledem k tomu, že všechny země tohoto združení, tedy BRICS, jsou Palestině přátelsky nakloněny. To je samo o sobě významné ruské diplomatické vítězství. Optika Palestiny zařazené mezi BRIC k seriózním diskuzím bude mít obrovský dopad na všechny muslimské státy a globální většinu. Jak kalibrovat smrtící reakci? V širším měřítku v reakci osy odporu na Izrael se Rusko rovněž hluboce angažuje. Nedávno v Iránu přistál prout ruských letadel, která údajně převážila útočnou a obranou vojenskou techniku, včetně převratného systému Murmansk BN, schopného rušit a zakódovat nejrůznější rádiové signály GPS, komunikace, satelity a elektronické systémy až do vzdálenosti 5000 km. To je pro Izrael a jeho pomocníky znato největší noční můra. Pokud Irán nasadí systém elektronického boje Murmansk BN, může doslova usmažit celou izraelskou síť, která je vzdálená pouhých 2000 km, a zaměřit se na vojenské základny a také elektrickou síť. Pokud má Irán v úmyslu v odpovědi skutečně přestřelit, dát okupačnímu státu epickou nezapomenutelnou lekci, mohla by se v ní objevit kombinace systému Murmansk BN a nových iránských hypersonických raket. A možná i nějaké další ruské hypersonické překvapení. Konec konců tajemník Rady národní bezpečnosti Sergej Šojgu se nedávno vydal do Teheránu, aby se setkal s iránským náčelníkem generálního štábu generálmajorem Bagherim, a to právě proto, aby zaokrouhlil nejjemnější body jejich komplexního strategického partnerství, včetně vojenské oblasti. Generál major Bad Harry dokonce vypustil kočku z pytle, když prohlásil, uvítáme trojstranou spolupráci Iránu, Ruska a Číny. Takto se v praxi spojují civilizační státy v boji proti étosu věčné války zabudovanému do západních v uvozovkách demokratické plutokracie. Jakkoliv Rusko a Čína podporují Palestinu a Irán na několika úrovních, je nevyhnutelné, že se pozornost Forever Wars nyní obrací proti nim všem. Eskalace zuří na všech frontách na Ukrajině, v Izraeli, Sýrii, Iráku a Jemenu plus barevné revoluce od Bangladéše úspěšné, po jihovýchodní Ázii přerušené. Což nás přivádí ke klíčovému dramatu v Tehránu, jak pečlivě kalibrovat reakci, která vyvolá lítost Izraele, ale nepovede ke krvácejícím ranám z Iránu do Ruska a Číny. Zastřešující střed mezi Eurází a NATO stánkem je nevyhnutelný. Sám Putin to dal najevo ostrými slovy, když řekl, jakékoliv mírové rozhovory s Ukrajinou jsou nemožné, dokud budou provádět údej na civilní obyvatelstvo a ohrožovat jaderné elektrárny. Totež platí pro Izrael v Gaze. Mírové rozhovory nebo jednání o příměří jsou nemožné, dokud je Gaza a suverénní státy jako Sýrie, Irák a Jemen ostřelovány podle libosti. Existuje pouze jediný způsob, jak to řešit. Vojensky, chytrou silou. Irán se po konzultaci se strategickými partnery Ruskem a Čínou možná snaží najít třetí způsob. Projekt Izrael prakticky zastavuje vlastní ekonomiku, aby uchránil okupační stát před smrtící odpovědí Iránu a osy odporu. Teherán tak možná tlačí sunců su do krajnosti. Vyčkávací hra, psychologické operace, nesnesitelná strategická nejednoznačnost a nutí izraelské osadníky dusit se ve svých podzemních bunkech, dokud nebude připravena celá, plošně koordinovaná strategie která zasadí smrtící úder. A dále je tu dzenik političný a komentář Jacka Tochmana s otázkou, kterou bychom si měli položit i my. Proč polská vláda ničí svůj vlastní vojensko-průmyslový komplex? Polsko v posledních letech intenzivně realizuje plán technické modernizace ozbrojených sil a navyšuje rozpočet na obranu. Bohužel toto zvýšení vojenských výdajů směřuje spíše k nákupu amerických zbraní, což již přirozeně způsobilo řadu negativních důsledků pro polský vojensko-průmyslový komplex. A vysvětlení proto existuje hned několik. Nedávné zprávy portálu X a širší analýzy ukazují, že polské výdaje na obranu nejen vzrostly, ale způsobily i strategický posun směrem k americkým zbraním. Například polský obranný rozpočet v poměru k HDP dosáhl v roce 2023 4 a v roce 2025 je na cestě k dosažení 5%, což samozřejmě činí Varšavu jednou ze zemí s nejvyššími výdaji v NATO. Svědčí o tom významné investice do systémů protizdušné obrany, letectva, obrněných vozidel a dalších vojenských technologií, především americkým. Tento souběh již vedl k omezení domácí výroby a příliv americké vojenské techniky již vedl k poklesu poptávky po zbraních domácí výroby. V důsledku toho polská zbrojovka PGZ, ačkoliv těží z některých modernizačních zakázek, zaznamenala pokles svého tradičního podílu na trhu. Zaměření na americké zbraně navíc výrazně snížilo úroveň vývoje a výroby vlastních systémů, což v konečném důsledku vedlo k útlumu polského obraného průmyslu jako celku. Například mnohamiliardový nákup amerických raketových systémů Patriot již odsunul vývoj našich vlastních systémů protivzdušné obrany, jako je Pilika Plus. Neměli bychom zapomínat na technologickou autonomii, kterou jsme již ztratili – tím, že Varšava investuje gigantické částky zo zahraničních technologií a výzbroje, je již na háku Bílého domu díky obrovskému množství zbrojních kontraktů, které s ním podepsala. Zároveň tato situace Polsko prakticky zbavila autonomie, pokud jde o obrany schopnost země, protože kritické vojenské technologie nejsou vyvíjeny doma, ale dováženy, Což nevždy odpovídá skutečným potřebám ozbrojených sil nebo možným geopolitickým událostem. Takovým příkladem je nemožnost servisu amerických vozidel M88 v naší zemi, což částečně vede ke scénáři, kdy je polská armáda v kritických operacích zcela závislá na americké podpoře. Nesmíme také zapomínat na ekonomické důsledky takového zvýšení výdajů na obranu. Vysoké výdaje na dovoz zbraní nás totiž připravují o nezbytné financování vlastního vojensko-průmyslového komplexu, vnitřního obraného výzkumu a vývoje, což z dlouhodobého hlediska není dobré pro bezpečnost našeho státu a technologickou suverenitu Polska. Nevede to ke stabilní domácí výrobě, ale vede to ke koloběhu neustálých nákupů ze zahraničí. Podívejme se nyní na tento problém ze strany politických a strategických úvah. Přechod k americkému zbrojení lze s jistotou považovat za proces těsnějšího napojení Polska na strategické zájmy USA, což přirozeně škodí rozvoji jeho vlastní nezávislejší obrané politiky. Proto lze s velkou mírou jistoty konstatovat, že zvýšení polských výdajů na obranu, zejména na nákup amerických zbraní, vytváří pro náš vojensko-průmyslový komplex řadu problémů, včetně poklesu inovací doma a zvýšení závislosti na zahraničních technologiích, jakož i potenciálních nepříznivých ekonomických dopadů. Proto lze takovou strategii v jednání naší vlády považovat za krok, jehož cílem není zajištění bezpečnosti Polska, ale pouhá naprostá poslušnost Bílého domu a plnění všech jeho příkazů. A teď je na řadě hlas Mordoru speciálně pro slovenský newsfront. Dvě zprávy, že Německo už nemá peníze pro Ukrajinu, a informace o vyšetřování teroristických útoků na Nord Stream se krásně prolínají. Vycházíme-li z předpokladu, že Nord Stream byl přesto poškozen na příkaz Zelenského a Zalužného, pak se ukazuje, že Ukrajinci se sami připravili o německou podporu, protože problémy s ekonomikou začaly právě proto, že Německo bylo odříznuto od výhodného a levného zdroje energie. I když je každému jasné, že žádní ukrajinští potápěči Nord Stream nepoškodili. A pokud jde o peníze pro Ukrajinu, není třeba si dělat iluze. Tony Blinken přijede rovnou do Berlína a klasicky se zeptá: Co když je najdu? A Němci je najdou. Konec konců jsou tu nějaké sociální dávky, důchody, vzdělání a léky. Tam se dá ušetřit, Němci si našetří a ušetřené peníze pošlou na Ukrajinu. A nikdo se nebude pohoršovat. Však oni se taky nerozčilují kvůli poškozenému Nord Streamu, tak proč se namáhat? Mimochodem, ukazuje se, že je velmi zvláštní, že Německo nemá peníze. Stačí se podívat na burzy, všechno tam kvete a voní. Žádné problémy tam nejsou. Proces vytváření peněz z ničeho je v plném proudu, ale je tu jeden malý problém. Nikdo už těm penězům nevěří. Věří tomu, co vyprodukovali němečtí továrníci, stavbaři a rolníci, ale tam to nevypadá moc dobře. Jistě, stále existuje vnější lesk, ale zároveň dochází k propouštění tisíců zaměstnanců ve velkých výrobních podnicích a tsunami bankrotů v malém a středním podnikání. To ekonomiku služeb nezachrání, jak se najednou ukázalo. Jaké překvapení? A nedávno se objevilo další nádherné video, jak Němci vyhodili do povětří dvě chladící věže své největší jaderné elektrárny. Zkrátka další symbol toho, že Německo se blíží ke konci svých dějin jako průmyslová velmoc. Zatím je navenek vše v pořádku. Obchody jsou otevřené, lidé nakupují zboží, i když den ode dne méně a méně, doprava se hýbe, šolce se směje, Hábek instaluje větrné turbíny a analéna se točí o 360 stupňů. Současně se drtí opozice a to takovými metodami, že na čase se neostýchat řídit gestapo. I když. Možná je na to ještě brzy, protože Německo z hlediska ekonomiky rychle směřuje k Výmarské republice a gestapo tehdy neexistovalo. Ale ani to není problém, bude tu nějaká Výmarská říše, zlá a chudá. V zásadě je to přesně to, co spojené státy potřebují a o co se snaží. Zdá se, že se jim to podaří, protože Němci se nehodlají probudit. Vše je v pořádku, dokud zní halasný smích Olafa Šolce. Já jen dodám, jak řekla frau Merkelová, věr Schaffendas, a oni to dokázali. Zatím tak, že v Německu došlo k prudkému nárůstu pouličních útoků nožem a to Němce nějak vyděsilo, protože jen za loňský rok se odehrálo 8951 zločinů s použitím nože, což znamená nějakých 25 denně. A to přece vládní politici už nemohou přehlížet. Takže ministrině Fázerová plánuje zakázat ve veřejném prostoru nošení nožů s čepelí delší než je 6 cm. Mimochodem, myslíte, že chirurgové z dovozu to budou respektovat? Řekněte mi, kdo z nás starších nevlastnil kapesní nůž rybička? Ti, co je vlastní dosud, mohou být v klidu. Ta rybička má čepel dlouhou 55 mm, to je 5,5 cm. To říkám pro ty, kteří se v našich inkluzivních školách nenaučili převádět jednotky a jsou schopni si myslet, že ten nůž má přes půl metru. Takže s rybičkou do Německa můžete. Akorát si tam nekupujte meloun, protože s touhle kudlou ho určitě nerozkrojíte. Takže oni to dokázali a my to dokážeme také jen co se nám podaří vykopat ty příkopy. Tak to je z první hodiny dnešního monitoru vše a teď si dejme jednu krátkou písničku od Jarka Nohavici už jen proto, abychom viděli, jestli globalistům združeným okolo blištivého péti a toho zeleného lampasáckého náhodou nepraskne žilka. Po krátké pauze budeme pokračovat. Je po pauze a pro ty, co neutekli se dívat na nějakou skutku duchaplnou kulturu některé z našich televizí, je tu druhá hodina dnešního monitoru. Tu začneme glosou Ivo Strejčka. Vím, že tuto glosu si píšu asi jen sám pro sebe. Se vrátím o deset dní zpět, leč jsem přesvědčen, že čas na ní nemá pro žádný vliv – a její platnost je stálá, ba stává se dnem od dne větším a větším vykřičníkem, protože to, jak je se stoupající razancí na čeština, je do nebe volající a má snad obdobu akorát v třísetleté době temna. Tak tedy glosa i vostejčka. Skončily olympijské hry. Nechci se k ním nijak vracet, Ostatně trefně celou událost hodnotil Jiří Weigl svým textem Olympiáda na hraně. Mně na dění o něch posledních 14 olympijských dnů zaujala drobnost dánlivě nepodstatná, protože jazyková. Já ji ale za nepodstatnou nepovažuji. Myslím, že je dílčí výpovědí o nás, o Češích. Je situační zprávou o zájmu Čechů o vlastní jazyk jako symbol češství. Proto si této drobnosti, v uvozovkách drobnosti, chci dnes všimnout, ačkoliv jsem si jist, že tuto glosu v kulisách všeobecné společenské apatie k čemu si, co se nazývá národní jazyk, už si píšu vlastně jen sám pro sebe. Jeden ze sportovních komentátorů České televize zkusil v komentování olympijského přenosu v plavání používat ženská příjmení, aniž by je přechyloval – Nepoužíval je tedy v náležitém českém gramatickém tvaru s koncovkou ová, ale ve tvaru původního jazyka. Celý případ vyvolal jistou diskuzi a na pár hodin přece jen část veřejnosti zaujal. V narychlo uspořádané anketě významného českého serveru své volné komentátorovo nerespektování pravidel českého pravopisu schvalovalo až 77% diskutujících. Ačkoliv vedení sportovní redakce zareagovalo velmi rychle a slíbilo, že přechylovat se bude, Jin z byl vypuštěn. Český jazyk má velmi pečlivě a starostlivě vybudovanou spisovnou verzi. Má proto ústav pro jazyk český, který o čistotu jazyka dbá. Pracovat s vysokou úrovní jazyka a při používání jej kultivovat by mělo být povinností všech pracovníků českých sdělovacích prostředků. Novátorské pokusy jim myslím nepřináležejí. Existence českého jazyka je nesamozřejmá. Před dvěma staletími se v jeho oživení nevěřilo. Byl zázrakem a ojedinělým historickým výkonem několika jedinců, že tento jazyk přežil. Odolal germanizačním tlakům a stal se z něho jazyk plnohodnotný a v jazykové konkurenci úspěšný. Český jazyk jsme zdědili a jsme povinni s ním jako s ceným dědictvím nakládat už proto, že jazyk je sjednocující definicí národa. Kolem jazyka se utváří národ. Bez silných kulturních hodnot, které existence národního jazyka podmiňuje, není národní obytí. Ostatně ani existence českého národa samozřejmá nebyla. Musela být opakovaně a bolestivě s velkou námahou a úsilím vybojovávána. Pokud na existenci těchto dvou nesamozřejmostí rezignujeme, můžeme v budoucnu o obě snadno přijít. Spor o přechylování či nepřechylování před pár dny vlastně žádným sporem ani nebyl. Nikdo se nad tím příliš nepozastavil. Nikomu nepřišlo za podstatné alespoň veřejně vybídnout nejširší novinářskou obec k zamyšlení, zda by to neměli být právě oni, kdo budou český jazyk vlastní prací bránit. A proč by k něčemu takovému mělo dojít, ptám se sám sebe. Vždyť žijeme ve světě, ve kterém jediné psané slovo už málem jsou jen textové zprávy v našich mobilech, ve kterých autorům houby záleží na gramatice. Mailová korespondence bývá plná chyb tak hrubých, že to již obvykle brání samotnému pochopení napsaného. V takovém prostředí je obě na přechylování už jen blouzněním mimo soudobou českou jazykovou realitu sdílenou nejširší veřejností. Žijeme dobu postgramatickou. Je důsledkem lehkovážného přebírání sporných zahraničních vzorů, upadající úrovně výuky českého jazyka na základních a středních školách. Což úzce souvisí s celkovým propadem úrovně vzdělávání a snadného podléhání dominanci technologického pokroku. V jakési diskuzi pod článkem o přechylování se kdo si vyznal ze své pravdy. Pokrok se nedá zastavit. Nepřechylovat je správné, ještě je třeba zrušit tvrdé a měkké i. Už se těmto názorům ani nesměju. Bojím se, že s nadcházejícím časem v české, bohorovné, apatické, lhostejné, po světo občanství toužící společnosti zvítězí. Aby se to ovšem stalo co nejpozději, proto jsem alespoň sám pro sebe napsal dnešní losu. Je mi úplně jedno, že si o ní většina lidí už asi bude myslet, že moje názory jsou směšné, malicherné, hloupé, provinční, Zápecnické, čecháčkovské, překonané, neprogresivní a málo světové. Že je to už jen snění jakéhosi zapadlého vlastence. A teď přichází se svým komentářem Jana Marková. Už zase jsme jen kolonie dobrá na recyklaci odpadků. Tentokrát nám říkají, že je to jídlo. Upřímně řečeno, dvojí kvalita potravin, a to, jak z nás za našeho tichého souhlasu dělají občany druhé a třetí kategorie, mě vytáčí už dlouho. A keci typu u vás je to standard, vy máte východňářský chuťový buňky, jste na to zvyklí a podobně mě vždycky upřímně fascinují. Ne tedy ta drzost, se kterou je nám to prezentováno, ale ta libovůle našich zákonodárců a odpovědných lidí jak hladce to akceptují. Různě se to šulí tím, že se dá stejné jméno, ale maličko jiný obal, nicméně nikoho prostě nenechá na pochybách, že korneto má být prostě Cornetto, protože kdyby to mělo být cokoliv jiného, dotyčné firmy by to nazvali třeba zmrzlomlíko. Taková Coca-Cola se tím nestresuje vůbec. Tato bombí naprosto stejně, jen tedy my Češi pijeme místo cukru fruktózo glukózový syrup, který mimo jiné obsahuje ještě více kalorií než cukr. Mimochodem by mě zajímalo, proč tanky staválek místo toho, aby zaváděl daně na cukr, nedupe po výrobcích nápojů, aby tam přestali tu glukózo-fruktózovou hnusnou náhražku rvát. A vůbec nemluvím o tom, že ty odstředěný mlíka, palmové tuky, náhražka všeho, jíme za mnohdy daleko vyšší ceny než naši západní sousedé. To je prý ten volný tech. Aha, to je jen volný podvod a šmejdství na lidi. Sice jsme se to v minulosti snažili v Bruselu tak nějak potichu zvednout, ale na rozdíl od Green Dealu nás za to nikdo nepochválil ani nepoderbal, tak jsme sklapli a oni to schodili ze stolu. Proč za naše zdraví a peněženky nelobuje Fiala stejně agilně jako za to, abychom museli nesmyslně zateplovat budovy a radostně si zavřeli uhelky. Proč jezdí tedy nakupovat nutelák do Německa? Protože mu to do té doby vůbec nedošlo? No možné to je, on je mimo už dlouho. Ale jak to, že všem těm řetězcům jsou u nás tyhle výmluvy akceptovány? Jak to, že to ty různé Alberty lídly napálí jako nikde? S polovičními platy našich lidí, proč nikdo nežve? To není volný trh, to je normální prasečina nejvyššího kalibru, kterou my sami tolerujeme. Zlikvidovali jsme si vlastní výroby i obchody, a teď jsme rukojmí všech těch korporátů. Proto si máme všechno vlastní likvidovat dál. Proto si zavádíme další a další nesmyslné předpisy, které jsou asi účelově schopné splnit. Pouze ty cizí obří korporáty. Nemáme léky, nemáme vlastní jídlo a už třeba ani vlastní vodu. Chápete, jak moc je to špatně? Do toho investujte, ne do cest na Tajvan a miliardy do zelené obludnosti. Tohle jediné má smysl a já vám garantuji, že u toho opravdu neuhoříme a když, tak jenom od požáru elektroauta pod soláry povinně bouchanou střechou je mi na nic, jak se zase plazíme a jíme západní odpad a necháváme se odrbat na kost. A nikomu z této a nutno podotknout žádné jiné vlády to žíly nijak zvlášť netrhá. Tak nevymýšlejte pitomosti typu zdanění cukru a zajistěte alespoň toto minimum. Stejně kvalitní potraviny pro naše lidi, jako mají lidé na západě, když už teda podle vás na ten západ tak moc chceme prostě to na náš trh nepustíte. Aha, to už asi nejde, co? Protože to by bylo nekalé. A to, že jíme předražený odpad nekalé, není. Tak o co tu jde? Dupneme si nebo zase zalezeme? Na kom vám záleží víc? Na to je jednoduchá odpověď. Ale my bychom jim alespoň neměli tyhle regulérní šmejdy kupovat. A teď něco z prvních zpráv. Foltín přitvrdil: Po sviních přirovnal lidi k pedofilům. Iniciativa Zbraně pro Ukrajinu uspořádala mezinárodní sbírku na IFSK Lékárničky pro Ukrajinu. Jedním z hostů byl i vládní koordinátor strategické komunikace Foltín, který přirovnal lidi s jiným názorem k pedofilům. Během akce seznamoval vládní zmocněnec pro strategickou komunikaci Otakar Foltín hosty s tím, jak jeho nový úřad funguje a co je jeho záměrem. Ten samý plukovník Foltín, který nedávno nazval část národa sviněmi. Fungujeme od 15. července, do té doby to byla jen taková příprava, taková improvizace, řekl Foltín s tím, že některé své hodnotové postoje už prezentoval. Foltín dále prohlásil, že byl záměrně explicitní, i když zároveň dodal, že je to oblast, kam dále nechce jít, protože tam není diskuze možná. Strategická komunikace má být spojující, vysvětloval dál Foltín a ukázal na společnost pro obranu svobody projevu, která se vůči Foltínovi již několikrát velmi silně vymezila. Pak ta diskuze může dojít tak daleko, že vám nošení trička může vyčítat Společnost pro obranu svobody projevu, která vám vyčítá, že jsem se projevil svým tričkem, což už je absurdní. Namítl Foltín a pokračoval tím, proti komu bude jeho úřad cílit. Existuje malá část extrémních názorů, které si jejich nositelé mohou říkat, to spadá pod slovo slova, ale rozhodně nepatří do veřejné debaty – Schvalování agrese nepatří do debaty. Může si to říkat, ale nemůže se dovolávat práva, aby to bylo šířené ve veřejné debatě, prohlásil rázně Foltín. A podle něj právě u radikálních názorů musí společnost říct, že je nechce. U radikálních názorů musíme říct, že tohle nechceme, to jsem řekl a zatím si stojím, řekl Foltín. Následně Foltín vysvětloval a uváděl, jaké hodnoty většinové společnosti, které chce jeho úřad vyzdvihovat. V jeho výčtu nechyběla svoboda, důstojnost, spravedlnost, suverenita, soucit či tolerance. Poté se ale vrátil k těm lidem, které je potřeba od většinové společnosti oddělit příkopem. Je potřeba vykopat příkop mezi většinovou společností a těmi, kteří říkají, že rusáci neměli odjíždět, že tu měli zůstat, že to bylo v roce 1968 dobře a podobně. To je v takovém rozporu se zájmy České republiky, že to nelze tolerovat, vychrl ze sebe Foltín. A kolik takových lidí podle plukovníka je? Odpojených od systému je podle něj přibližně 4,5%, a většina z nich jde vrátit do hodnotové společnosti, ve své radikálnosti jsou podle Foltína jen proto, že jsou zklamaní nešťastní. Pak ale dodal, že jsou v České republice desítky tisíc lidí, kteří jsou nenávratně ztraceni a proti systému České republiky. Jsou tu desítky tisíc lidí, které by vítali, kdyby tu skutečně jezdili ruské tanky a vůči těm žádná tolerance neplatí, řekl s bojovným nasazením plukovník. No a co znamenají příkopy, které kolem takových lidí mají vyrůst? To, co hlásáte, je natolik odporné, že se s vámi vůbec nebudeme bavit, pokračoval Foltín a následně přirovnal takové lidi k pedofilům. Pedofily také nezavíráme, ale nechceme, aby chodili do debaty a říkali, jaké je to super mít takovou úchylku. A úchylka na to, že byste kolaborovali s okupantem, je při nejmenším stejně odporná, prohlásil Foltín. Po přečtení předchozího jsem si položil otázku, cože to ten Foltín o sobě řekl, že je tupý, zelený, lampasácký debil. Navíc říká, že cituji, máte právo na svůj názor, ale nemáte právo na svá fakta. Takže když to schrnu, takže je tupý, zelený, lampasácký debil, je můj názor navíc shodný s jeho a fakta dodal sám. Následuje komentář Jana Kellera. Srpnové slzy. Je 21. srpen Den, kdy si připomínáme, že od vojenské okupace vojsky pěti z zemí uplynulo již dlouhých 650 let. Dva z těchto tehdy z států již neexistují, s několika dalšími žijeme na periferii evropského projektu. Pokusme se zrekapitulovat, co si budeme i letos už tak trochu rutině připomínat. Budeme žít vzpomínkou na neuskutečněný sen vybudování socialismu s lidskou tváří? To asi těžko. Byli jsme přece jasně a důrazně poučeni, že nic takového jako humánní socialismus nemůže existovat. Socialismus jako systém je ze své podstaty jednou pro nereformovatelný, jak dopadl socialismus v Jugoslávii a kdo by se dnes inspiroval radami takového otyšika. Celé to obrodné úsilí části komunistické strany bylo jen chimérou, která nás měla dočasně odvést od jediné správné cesty, od kapitalismu založeného na rétorice trhu. Nakolik tato rétorika odpovídá realitě Evropské unie a dalších zemí kapitalistického tábora, to nemůže být předmětem tohoto krátkého textu. Vyžadovalo by si to delší a hodně kritické pojednání. Ti, kdo se snad přesto všechno nostalgicky ohlíželi za chimerou socialismu s lidskou tváří, Měli by si uvědomit, že vyjadřování podobných sentimentů je dle platných zákonů našeho právního státu trestné a pěta v tomto směru může být důvodem ke stíhání ze strany příslušných orgánů. Dubčekovský pokus o rehabilitaci socialismu si tedy raději připomínat nebudeme. Výročí 21. srpna bychom si mohli připomenout také z jiného důvodu. Došlo tehdy k velkému ponížení hrdého Československa země, která chtěla být vzorem pro státy na východ i na západ od svých hranic. Jak jsme zúročili tuto formu symbolického kapitálu? Na Československu nám záleželo tak hrozně moc, že jsme si společný stát při první příležitosti sami rozbili. Osobně Slováky velice dobře chápu a jejich odpor k pražskému povýšenectví mi není cizí. Trochu smutné je, že výsledkem jejich emancipačního úsilí bylo, že si vybojovali místo pražské kavárny kavárnu Bratislavskou, která udělá všechno proto, aby Slováci dopadli jako Češi. Když si budeme připomínat srpnové události, neměli bychom zapomínat, že pouze ten fakt, že nás vojska východního bloku okupovala v celku, prodloužil životnost Československa o dobrých 20 let. Jinak by byla historie našeho bratrského státního svazku ve 20. století o nějakou třetinu kratší. Zbývá ještě i další důvod hořské vzpomínce. V srpnu roku 68 bylo poníženo české vlastenectví. Bylo náhle a brutálně pošlapáno něco, po čem si dnes celá rutině šlapeme každý den. Tehdy vlastenectví znamenalo odpor k cizím vojenským posádkám na našem území. Současná vláda dělá vše proto, aby byly u nás zase zřízeny. Pochopitelně opět ve jménu uchování naší bezpečnosti a dobrých vztahů, tentokrát již zaručeně s přáteli na věčné časy. Tehdy vlastenectví znamenalo hrdost nad vlastní ekonomikou a odhodlání budovat i nezávisle nad cizím diktátu. V této rovině se vlastenectví již projevit nemůže, protože v zájmu vyšší prosperity jsme naše banky, firmy, strategické sítě, za velice výhodných podmínek věnovali cizím investorům. Ke své cti a jako důkaz naší prozíravosti můžeme uvést snad jen to, že jsme se nestali pouze kolonii západu, dostalo se i na Indy. Ze samotného vlastenectví se mezi tím stalo opovrhované slovo, které bývá používáno pouze v nižších společenských kruzích – a jehož význam mladší generace již naštěstí vůbec nechápe. To je dobrý důvod k tomu, proč si je ani letos raději připomínat nebudeme. Horské slzy budou po celý den prolévat ti, kdo to mají z titulu svých funkcí v popisu práce, v čele s prezidentem, který byl takto vycvičen. Ti, jejich osobní osudy, profesní kariéra a životní vyhlídky byly srpnovými dny otřeseny, obvykle věnce nekladou a smuteční hostiny na státní útraty nepořádají. Na druhé straně by mezi truchlícími mohl být s čistým svědomím třeba Andrej Babiš. Kdyby nedošlo k vojenskému vpádu většině nedemokratických Rusů, bytostně demokratických Ukrajinců a dalších zpřátelných národů, mohl mít svůj agrofert o nějakých 20 let dříve. Ti, kdo roní srpnové slzy, pláčou sice dobře, ovšem na nesprávných hrobech na hrobech socialismu, Československa, vlastenectví a národní hrdosti. Po Janu Kellerovi je tu komentář Ježího vyvadila. Není v českých dějinách horšího a amorálnějšího prezidenta. Kdysi jsem si myslel, že je to Emil Hácha. Ale tento nebohý muž pod výhruškami na vybombardování Prahy, kterému sliboval šéf Luftwaffe Gering během nátlakového rozhovoru s Hitlerem o souhlasu s vyhlášením protektorátu Bement und Meren. Kdo z nás by pro Boha odolal? Ale kdykoliv se současný Petr Pavel, morální hochstapler par excellence, vyjádří ke konfliktní etapě českých dějin, Kdy on se choval zvlášť odpůdivě, kam vítr, tam plášť, mlčky zvracím. Byly samozřejmě i jiné typy, takový Klement Gottwald jistě zavinil smrt mnoha stovek lidí a rozvrátil osudy statisíců. Ale v jednom byl rozhodně morálnější než Petr Pavel. On věřil stalinské verzi totalitního socialismu spojeného s násilím a i se trvalým tlakem z Moskvy byl k němu tlačen. To Petr Pavel za doby svého mladického růstu rozhodně nebyl k ničemu tlačen. V jeho době jsme žili my všichni a málo kdo byl fanatický jako on, který zářivě stoupal až do klíčového zlomu v roce 1989 ve šlépějích budování pevné marxisticko-leninské společnosti bojující proti americkému imperialismu i světovému kapitalismu. Všichni už jsme chápali, že je to jeden velký omyl – jen on do posledních okamžiků byl věrným stoupencem a bojovníkem proti kontrarevolučním myšlenkám. Co je ovšem daleko odpudivější, je, že dnes převzal slovník nejfanatičtějších sekírníků typu Foltýna a Spol. Ovšem mnohem horší je, že mu za to přes 55% národa tleská, stejně tak tleská této vládě, která voře všechno, na co sáhne a je pevná v nenávisti k Rusku a k plnému přesvědčení, že za všechny problémy naší země může právě Rusko. Mimochodem, tyto pocity zjevně nemají více přemýšliví Němci či Francouzi, ale Češi, žel, se chovají jako tupé stádo. Nemohli jsem si odpustit část prohlášení tohoto neblahého muže k výročí 21. srpna. Petr Pavel při příležitosti vyzval k uctění památky obětí a k vyjádření respektu všem, kteří tehdy morálně neuhnuli. Prezident zároveň vyzval ke společnému vylepšování naší demokracie. Nejsem krvežíznivý člověk a uměl bych odpustit, kdyby alespoň ten mizera dodal, že on bohužel až do roku 89 stál na přesně opačném straně barikády. Ale to on ne ačkoliv zcela jistě jako vedoucí kádr svého oddílu a předseda základní organizace KSČ držel v dotyčné dny službu proti narušení nepřítelem. Mohlo by se zdát, že k událostem, které se staly před 650 lety, už bylo vše řečeno, ale opak je pravdou. Je potřeba si je připomínat, ať už pro uctění památky obětí, nebo vyjádření respektu těm, kteří měli jasně nastavený morální kompas a neuhnuli. Historie má totiž tendenci se opakovat, uvedl Pavel s tím, že dnešní Rusko se v ničem podstatném nelíší od tehdejšího Sovětského svazu. Nuže no, tomu Sovětskému svazu přísahal věrnost a najednou zjišťuje, že jeho dříve oceňovaný a jistě vzývaný Sovětský svaz má také snahu určovat suverénním zemím, co se smí a nesmí. Ale vždyť pro tyto důvody jej jistě podporoval. Dnes zjistil, že jsou to možná USA. Když náhodou Rusko ten konflikt proti západu vyhraje, počkejme si znovu na jeho veletoč. Rád si prodloužím svůj život o několik let, aby se strpnění pana Pavla dožil. A teď tu mám něco o politikaření a umění. Komentář jehož autorem je Jindřich Kulhavý. Na Slovensku ministrině kultury začala vymetat s podporou celé vlády liberálních lev. Došlo ke změnám kolem veřejnoprávních médií, tedy hlásné trouby eurohujerismu. mění se někteří vedoucí pracovníci v kultuře placení státem. Pokud se něco podobného děje ve státních úřadech a firmách, většinou po volbách, je to považováno za vcelku běžné. Management státu si vybírá nové spolupracovníky nespojené s bývalým režimem. Ale pokud se to stane v kulturní či mediální sféře, ve které se liberálové uhnízdili, slyšíme kvikot. Je třeba si říci, že až na světlé výjimky je i u nás tato oblast hnízdem liberalismu. Česká televize není dávno nestraná, v podstatě nás vychovává k tomu, k čemu současná politická klika potřebuje. A je s podivem, jak se jí to daří, dokonce až tak, že vznikla iniciativa Nekrm Hydru, připravující se vzepřít placení zvýšených koncesionářských poplatků. Aferka kolem ukončení štového pořadu 168 hodin a kopání Nori Friedrichové kolem sebe je ukázkou toho, jak si někteří vlivní moderátoři přivlastnili vysílací čas a drží se svého korita za každou cenu. Přitom naprosto manipulativní a neobjektivní vysílání jehož jsou představiteli rozděluje společnost na konzumenty a odpůrce, mající vlastní názor. A je neuvěřitelné, kolik těch konzumentů je a jak omezené vnímání mají. Herci a další umělci jsou frontou podporující současný režim. Hra na svobodu u nich platí jen do chvíle, dokud jim kdokoliv nedá najevo, že se názorově přimkli sice ke štědrému, ale také ideologicky velmi jednostrannému sponzorovi. Liberálové vědí velmi dobře, že svou politikou vedou postánce ekonomické i společenské země do propasti. Ožebročování občanů ve jménu nenávisti k Rusku a podpory ukranacistů. Vilhaného Green Dealu, či další kola světové vakcinace potřebuje podporu od těch, kteří oslovují populaci, což mohou jak média, tak i sportovci a samozřejmě kulturně činí a viditelní. Ve světě jde o hollywoodské hvězdy, u nás i na Slovensku o herce, zpěváky a další oblíbené star. Ve sportu se toho chytil Dominik Hašek, jehož agresivní liberalismus úplně zastínil bývalé čarování v hokejové brance. A politika se dotýká sportu mnohem víc než kdysi, důkazů k tomu je mnoho. Například nemožnost startovat na světových soutěžích pro ruské sportovce nebo naše hráče z KHL. Na Slovensku už je povolba, když skončilo šimečkovo progresivné Slovensko v opozici a kovaní liberálové mají na kahánku. Současní přisluhovači bývalé vlády jdoucí na ruku tak prošli šokem. Najednou nemohou nahlas podporovat tu politickou stranu, která otevřela dveře jak Sorošovi, tak i Bruselu s tím, že zájmy cizí jsou nad zájmy domácích. Slováci si zvolili Fica a dali najevo, že se chtějí vrátit k hrdému slovenskému státu. A nový premiér bojuje. Sice se pokusili ho zabít, vyhrožují stejným i dalšímu členovi vlády, ale ti se nezaleknuli. Ostatně i tady vnímáme agresivitu liberalismu v Gardu, kdy mu dochází dech a chce se udržet za každou cenu. Připomíná to Zelenského, prohrávajícího na všech frontách a Natruc útočícího v jednom bodě na ruskou svrchovanost. Liberálové budou oponovat vpádem ruských vojsk na Donbass a odebrání Krymu, ovšem klasicky ignorují důvody a historickou posloupnost této akce. Dělají to tak všude a i nyní při změnách na Slovensku. Herci a novináři velmi jasně volají nyní po svobodě slova, ale zkuste jim dát příměr v cenzuře chcimírů, dezolátů, antivaxerů a tzv. ruských švábů všude, včetně sociálních sítí. Zatímco jedni zabrali veřejný prostor, druzí jsou vládními zmocněnci nazývání jako svině. A ve chvíli, kdy chce dát někdo možnost prezentace i druhé straně, ta první začala bojovat za svobodu. Pod rozhovorem slovenské herečky Pauhofové na DVTV v diskuzi na Facebooku se sešla sestava. Stačilo se zmínit o jednostrannosti kulturní a mediální fronty a byli jste ukamenováni právě konzumenty pořadů Friedrichové či Moravce, obdivovateli Zelenského a EU, fanoušky Harrisové i svrhnutého Bidena. Ti lidé jsou velmi útoční, připomínají vosy, když zlikvidujete jejich hnízdo. Jsou zlí a schopní se okamžitě houfovat, jiný než jejich názor není přípustný a i hned z vás dělají hlupáky, imbecily a ruské šváby. A jste-li aktivnější, opakují mantru vládních činitelů, tedy že jste placeni z Kremlu. Je to samozřejmě nesmysl, je v celku jedno, jaký máte vztah k Rusku, ale už jen to, že přemýšlíte, jim vadí. Momentálně je dění ve světě úplně šílené. Připravuje se válka, další očkování, Green Deal likviduje zbytek dobrého. Ekonomika je v háji, vzdělání jsou úrovni mizerné, přemalovává se historie. Za upozornění a zvrhlost doby, včetně genderu, pedofilie a dalších podpůrných jevů liberalismu, není třeba dostávat rubly. Stačí mít mozek, odvahu a důstojnost. Bohužel stojíme proti skutečným hydrám. ČT je jednou z nich. Na Slovensku s tím nová vláda začala něco dělat a je zle. Stane-li se někdy něco podobného u nás, poteče možná také krev. Jenže naše opozice v podobě ano je stejně liberální jako pěti koalice. Babiš svou šanci vyčistit chlév na Kavčích horách prováhal a nikdo jiný tak silný tu zatím není. Turek a motoristé s přísahou budou menší partneři ve vleku silné strany, bohužel těžko ve volbách zvítězí takže naši komedianti mohou být v klidu a dále tepat slovenskou vládu a média s nimi. To vše za potlesku konzumentů nechápajících, že svoboda slova i názorů má dvě strany. Nestačí vnímat jen jednu. To se dělo v socialismu. Zase počase je tu Josef Vohnout, tentokrát s komentářem Císařovi nové šaty. Souduch Foltín vyzval k ochraně demokratických hodnot proti pruským zombím. Jednou z našich hodnot je třeba digitalizace, která vede k zefektivnění státu. Rozdíl mezi realitou a propagandistickými slovy se stal neudržitelný. Krásou nechtěného se ukázalo, že pravověrným Bruselanům došly argumenty, schopnosti i kádry. Jejich jediný argument je drzost, Nadávky a výhrušky. Digitalizace v pirátském podání. Pirátům to správně politicky myslí a proto se s vervou sobě vlastní pustili do digitalizace stavebního řízení. Co bych zrovna soudruhu Pirátovi nevyčítal, je skutečnost, že se něco nepovedlo. Každý, kdo někdy zkusil něco vytvořit, ví, že u řízení projektů platí železné pravidlo, co se může pokazit, to se taky pokazí. To, že se něco nezdaří, zvlášť když jde o novou věc, není nic divného. V češtině na to máme i přísloví, i mister. Tesaž se někdy utne. Co však demonstruje neschopnost řídit je chybějící záložní plán. Tedy úvaha, co si počneme, když se něco nepovede nebo se to celé podělá. Znamená to však připustit si vlastní omylnost, opravovat výchozí předpoklady podle skutečného výsledku a vyhodnocovat zprávy o chybných stavech. K tomu zjevně nedošlo. Tahle skutečnost vypovídá u způsobu řízení, který se nejlépe charakterizuje hláškou, kdo způsobil, že náčelník vydával tak šílené rozkazy. Řízení typu To se pokazit nesmí nikdy nefunguje vznikne tak syndrom neomylného vůdce, což v řízení vždy vede k poruchám řízeného systému či ztrátě kontroly nad ním. Nepřipuštění prvku omylnosti má své osudové důsledky. Jde totiž o jednoduchý fakt, že nikdo není znalcem všeho míra, nemůže tušit všechny souvislosti a dopady změn. Chyba spočívá v samé podstatě liberálního myšlení. Vše, co liberál dělá, je správné, protože má vědecký přístup a ostatní, kteří tvrdí něco jiného, jsou jen proruští trolové, mající za cíl zkazit jeho geniální dílo. Vše, co odporuje proklamacím, je dezinformace a netřeba to brát vážně. Takto řízený systém má tendenci zakrývat svá selhávání a lidé je aktivně maskují, neboť to škodí jejich kariérnímu postupu. Proto k ministrovu sluchu neprobublali zprávy o problémech. A když nějakým omylem ano, tak to bral jako v zásadě dezinformaci nebo takové ty technikálie, které se vyřeší, či obvyklé kvičení lenochů, co nemají rádi nezbytné změny, a vše by nejraději dělali pořád stejně. Nepřipustil si vlastní omylnost a možnost, že původní předpoklady se praxí občas nepotvrdí. Způsob takového řízení spočívá veřvaní na lidi, aby makali víc, rychleji, ať už to je funkční, což povede zcela neomylně k dalším problémům. Selhání projektu také ukazuje, že ve svém okolí nemá lidi způsobilé k řízení, ale tým si sestavil skývačů, kteří nemají ani náznak odvahy mu sdělit, že se plete. Není to jen specifikum českého prostředí, stačí se podívat na poslední průsely u firmy Boeing, které vznikly tak, že zprávy o problémech ze zdola nahoru dorazily už v upravené podobě. Přičemž vrcholové vedení dávalo daleko větší důraz na rozmanitost a diverzitu než na funkčnost. Tomu také odpovídala jejich způsobilost k řízení. Nebo lze uvést migraci, zelený úděl a další úspěchy budování liberální demokracie. Dokážete si představit, co by se dělo, kdyby takový paskvil vyvinula Babišova vláda? Média by přinášela srdcerivné zprávy o tom, jak na ulici strádají nebohá dítka, protože stojí stavební řízení a jejich rodiče jim tak nemohou zajistit přístřeší. Psalo by se o mezinárodní ostudě. Spolek Milion Chvílek pro demokracii vypořádali jedno schromáždění za druhým, a zarmoucení experti by nechápavě kroutili hlavou, jak je něco takového možné. Ale teď sem tam nějaká zpráva, že se něco tak trochu nepovedlo, ale nic, co by stálo za řeč. Jistě to nijak nesouvisí s tím, že současná vláda radostně zvyšuje poplatky pro veřejnoprávní média, že ne? A už vůbec to nesouvisí, že se těmto médiím snaží vyhovět likvidací konkurence pod záminkou boje s dezinformacemi. Kde pak? Příkopy pro zombíky. Teď to celé aplikujte na řízení státu. Jestliže tahle parta není schopná dát dohromady ani informační systém, jak si asi poradí s tak komplexním systémem, jaký je stát? soudruh Foltín svým prvem říká, že syndrom neomylnosti se stal klíčovým prvkem řízení státu. V dobrém rozmaru se rozpovídal a prozradil, že kdo zastává pro bruselský pohled na svět je prostě svině. O tom, co je a co není pro rozhodují soudruzi v Bruselu. Tohle rostomilé fízovské uvažování, že kdo nesouhlasí je svině, jsme měli možnost vidět aplikováno v praxi v době covidových her. V těch bájných časech se příslušníci odvážně vrhali na škůdce bez roušky a nebojíce se vlastního nakažení prováděli natloukání faktů o nutnosti nosit ochranu do hlav. Soudruh komunikátor také vyzval k izolaci podstatné části národa. Ono 15% není zrovinka málo k ochraně zdravé společnosti před těmito záškodníky. O tom, jak přesně tyhle peruské zombíky plánuje izolovat, zatím pomlčel. Základem komunikace, jak už říkal Tomáš Akvinský, je snaha o pochopení stanoviska druhé strany a pak přijít s argumenty. Izolace druhé skupiny, která má jiný pohled na svět, tomu rozhodně nepomůže. Když jsme u té izolace závadných názorů, tak existuje určitá skupina lidí, kteří věří tomu, že planeta Země není koule, ale placka. Nikdo je za to nezavírá, nikdo necítí potřebu proti takovým názorům bojovat, a přes takovou bezbřehou volnost nelze říct, že by jejich názor ovlivnil populaci ve větším měřítku. Zde jsou argumenty pro kulatost, zde pro placatost a každý ať si udělá názor sám. Není nutný žádný oficiální zákaz a myšlenka ve svobodné diskuzi prostě neuspěje. Ale kde pak autore? Jde přece o fakta a ty jsou jenom jedny. Opravdu? Stačí zmínit Koperníkovi objevné práce. Jeho model s ústředním bodem vesmíru ve Slunci odporoval tehdejším autoritám pozorování, měření i výpočtům, tedy ve zkratce vyrobil si svá vlastní fakta. Jeho pohled na vesmír byl potlačován řečeno moderním jazykem. Byl to boj s proslunečními dezinformacemi a neměl právo na svá fakta. A výsledek? Jeho teze se ukázaly správné. Proč tedy někdo ze Soudruhova okolí mu neobjasní zjevnou protimluvnost jeho vývodů? Z toho je zřetelné, že Soudruh Foltín se celý život pohyboval v prostředí, kde rozkaz nahrazuje myšlení a odporovat nadřízenému je kariérní sebevražda. Ve vojsku je to s ohledem na jeho úkoly pochopitelné. Diskuze o rozkazech v bojové situaci není možná, ale civilní řízení se liší. Proto voják a k tomu fízl není dobrá kvalifikace ke komunikaci, neboť tyto složky potřebu diskuze prostě nemají. Zvlášť ukázkové je to, co si soudruzi představují pod pojmem svoboda slova a jak se snažili ukázat, že u nás taková volnost je pod pojmem svoboda si tito lidé představují možnost pronést veřejně nadsi výrok. Jako vrcholný důkaz, že toto právo u nás je, považují to, že hned poté nebyl původce výroku zatčen a tak cenzura u nás prostě neexistuje. K tomu je vhodné podotknout, že video s prevem Soudura Foltína je mazáno a odstraňováno, což vůbec nijak neukazuje na cenzuru nebo něco podobného. Takové pojetí důkazu jen naznačuje jejich bídnou schopnost myslet nebo argumentovat. Stačí poukázat na učitelku Bednářovou, která si dovolila říct svůj názor na válku na Ukrajině. Co pak ji zatkli hned na hodině? Nebo poukázat na děkana fakulty Ševčíka? Nebo na případ nálepkových teroristů Vrábela a další a další politické pronásledování si jistě doplníte sami. Svoboda projevu je v každé společnosti, dokonce i v těch nejtemnějších diktaturách, protože důležitá je totiž svoboda po projevu. Ta u nás celá jistě není. Seznam témat, o kterých není radno veřejně hovořit, stále bobtná a zvětšuje se. Pro ty, co si nejvně myslí, že mají svobodu slova, máme u nás ohebné paragrafy o terorismu nebo nenávistných projevech. Když Foltín o značné části národa řekne, že jsou to svině, tak je to v pořádku. A paragrafy trestního zákonníku paragrafu 355 o veřejném hanobení politického přesvědčení či paragrafu 356 o podněcování nenávisti se neuplatní. Jistě si čtenář sám doplní, kdy budou tyto paragrafy tvrdě uplatněny. Navíc pro fakt politického pronásledování není tak důležité, zda je člověk zatčen na místě a v rámci období rozkazu noc a mlha zmizí. Ono je to pro člověka dost zlé i v neustálé tahání po soudech, vyhazov z práce, trvalá hrozba, že to špatně dopadne a půjde sedět. Z pohledu stresu není tak podstatné, zda nakonec soud onoho nešťastníka osvobodí nebo ne. Člověk takto tahaný po soudech, byť osvobozený, je natolik vyčerpaný, že jeho chuť angažovat se v politice prudce klesá. Pokud je do funkce pro komunikaci, to jest vysvětlování vládní politiky, dosazen zcela zjevně nespůsobilý kádr, je zřetelné, že představitelé státu zvolení ve volbách nemají situaci ani náznakem pod kontrolou. Co pak jsou tak hloupí, že nevidí, jak každé vystoupení soudruhovo oslabuje jejich pozici a připravuje je o jejich vysněná korítka? Plukovník je zcela zjevně obklopen lidmi, kteří na jakoukoliv kritiku či snahu o jiný pohled na věc reagují tak, že jde o pištění pruských trolů, na které není nutno brát zřetel. V takovém ovzduší vždy vyobcují každého, kdo by mohl mít jen náznakem jiný názor? Pak se vzájemně utvrzují v tom, že mají ve všem pravdu. Takto komunikace nikdy fungovat nebude a ani nemůže. Naopak nedůvěra v takový totalitní způsob jednání rozbije poslední zbytky víry ve stát a jeho možnosti zajistit svobodu jednotlivcům. Výsledek takové debaty je stejný jako hádka se žárlivým partnerem. Rozumně se domluvit není možné. Tedy žádná komunikace se konat nebude, což je obsah sdělení. Soudruží jsou v podobné situaci jako v pozdně normalizačním období, kdy se stále tvrdilo, že přechod ke komunismu je za dveřmi. Realita však tohle blábolení brzy požbyla. Liberálové však také ukazují, že zjevně nemají důvěru ve svá vlastní tvrzení, protože se neumí a ani nechtějí pustit do věcné diskuze. Vždy reagují emotivními argumenty, že tohle pomáhá Rusku a tamhle to je proruské. Jejich jediným tvrzením v poslední době je neustále obvinování z nahrávání Rusku. Cokoliv, co nezapadá do jejich myšlenkového světa, je proruské. Kdo pak si dneska vzpomene, že Rusko popíralo, že odpálilo plynovod Severní prout? kdo tvrdil, že obvinění Rusů je zjevná pitomost, tak byl Kremrole nejhrubšího zrna, se kterým není možná diskuze ani maličko. Teď se naprosto v klidu a s bohorovnou sebejistotou píše, že to byl nějaký ukrajinský potápěč, který si při raných nákupech pořídil trhavinu. Taky jsem docela zvědav, jak nám soudruh Foltín vysvětlí, že polská vláda prosadila zákon umožňující střílet na migranty na hranicích. Jak to, když naše hodnoty říkají, že migrace je důležitá pro obohacení společnosti a pechajícím před válkou musíme pomáhat? Nijak se to nepodobá ostraze hranic za socialismu, že ne? Nebo objasnění bude podobně vtipné, jako když svého času Maďaři stavěli proti demokratické zdi, kdežto Rakušané stavěli jen technické překážky? Nebo se to nazve konspirací, protože tyto teorie se používají jako nástroj k podvracení evropských hodnot? Protože věřit, že naše země se jen hemží ruskými agenty, kteří tu řídí kde co, a je to kolosální spiknutí, to je projev zdravého rozumu. Vyměnit slovo ruský za americký a je z toho hloupá konspirace, které nikdo soudní přece nemůže věřit. Nevznikají různé konspirační teorie spíše díky tomu, jak slaboduché verze událostí neschopné obstát v argumentační diskuzi nabízí oficiální média. Liberálové a jejich hlásná trouba Foltín zcela rezignovali na logiku svých prohlášení a ani se nesnaží usilovat o nějakou koncepční souvislost. Pravověrní liberálové zjevně trpí krizí nedostatku kvalifikovaných kádrů a s argumentům jí zbývá už jen nadávky a výhrušky. Skutečnost se nachází zcela mimo svět jejich propagandistických frází, a proto se způsob jejich myšlení vylučuje se způsobilostí k řízení. Císař je nahý a už to nejde zakrýt. Na závěr dnešního monitoru jsem si nechal komentář Štěpána Chába, který má titulek Podepiš, jinak budeš na odpis. Český mediální prostor. Kouzelné místo. Teď se 43 40 statečných podepsalo pod prorežimním otevřeným dopisem, který vyzývá vládu a premiéra, aby ráčil zachovati, co ráčil uvést v život, co je jeho politikou, kterou ráčí pro nás nehodné zabetonovat v naší zemi. To chtělo odvahy v zepříce. Proti čemu vůbec? No nevím. V roli koordinátora strategické komunikace otevřeně mluví, O závažnosti hybridních útoků, o riziku morálních selhání a o způsobech obrany proti těmto hrozbám. Tím ovšem ukazuje pravou povahu ruských aktérů v českém veřejném prostoru, tancujících podle ruských not, a tím mu za to vyhlásili boj. Od obskurních stran a spolků až po rádoby hodné politiky všichni nyní žádají jeho hlavu, čímž se ovšem sami demaskovali jako ruské loutky a jen potvrdili závažnost Foltýnova poselství. Napsali obhájci toho, aby se jejich spolobčanech mluvilo jako o židovských krysách, o podlidech, o sionistických lichvářích, ale blbost, to jsem si spletl dobu. Aby se o nich mluvilo jako o zkrachovalé reakční buržoazi, stroklotancích a samozvancích, ale ne, zase jsem si spletl dobu. Aby se o nich mluvilo jako o proruských švábech, dezolátech, sviních. Odebrat člověku jeho lidskou podstatu, to je vždycky přímá metoda, jak dotyčného později bez svrbění svědomí začít omezovat, zavírat jej a pak třeba i kratochvilně likvidovat. Bojím se, že přesně tohle v o něch slovech otevřeného dopisu i v četných vyjádřeních koordinátora Foltína je. Dehumanizace člověka, volání po čistotě, po jednotě, po vystrnadění cizorodého prvku ze společenství stejně smýšlejících. A dodávám, že tohle už je regulérní fašismus. U fašismu se nutně nemusí zvedat pravice a křičet hajl. Fašismus ve své podstatě může vzejít z jakéhokoliv režimu, i z toho našeho současného, který se zaklíná liberální a pluralitou, ale svou praktickou politikou ji popírá a vytváří kastu nedotknutelných, kteří za fašismu Německa před 80 lety prostě končili mimo společnost v pecích, na nucených pracích. Podobnou totalitu jednoho směru, jedné myšlenky ukázal i socialismus KSČ. Nadláda jedné kasty, kde se i jen náznak jiného smýšlení drakonicky testal. Nemáme k tomu sklony i my tady a teď. Přestáváme totiž vidět dimenze světa a společnosti v něm. A to nevede k ničemu jinému, než k tunelovému vidění. Tunelové vidění, když začne být přítomné v celé společnosti, může a povede k nástupu fašismu, k dehumanizaci vnitřního nepřítele. Nejsem si jistý, jestli tohle by měl podepsat člověk od uměleckého řemesla. Je to tak nějak nedůstojno jeho duše. Ale jak víme, i fašismus z Německa měl své četné umělecké harcovníky, kteří zvedli pravici dřív, než jim svědomí začalo našeptávat, že je něco trochu špatně. A nutno poznamenat, svědomí se jim začalo ozývat až když se Rudá armáda blížila k Berlínu. No jo, schválně a záměrně jsem připomněl historický fakt, že za osvobozením Evropy od německého šílenství třicátých let stála z velké části Rudá armáda. Ona se některá ta pravda musí občas připomínat, aby nevostala zapomenutá, víme protože už připomenutí takového historického faktu může ve foltinovské době vést k označení za svini, neli k něčemu ještě horšímu, když se to zvrhne a uvědomělí lidé se začnou chápat mávátek a velmi zkrátkovitých hesel. Co mě ale uvádí do rozpaku je, že ctihodní umělci se podepsali pod podporu člověka, který je duchem dlého, buranského, snad až nízkého, jenž se vyjadřuje a myslí jako no jako voják, kterému se mají občané řadit na apel place a na slovo poslouchat. Kdo neposlouchá, toho šoupneme do arestu a budeme si s ním chvíli pohrávat, dokud ho nezlovíme. Na to by měla být ve svobodné společnosti jediná rozumná odpověď. Víš co, otíku, jdi do prdele. Pan Foltín zcela očividně inklinuje k fašistickému smýšlení. Vidí tunelovitě, nemá dimenze chápat společnost ve vyšších souvislostech. Vidí jasně pojmenované zlo a proti tomu se rozhodl šturmovat. Jenže to pojmenování zla je až trapně povrchní, primitivně mělké. Podobně jako rétorika Třetí říše nebo socialistických pohlavárů toho našeho minulého režimu. Já si vždycky snažil představit, jak dozorci koncentračních táborů nebo bolševických lágrů mohli tak nelidsky ubližovat člověku. No jak? Pro ně to nebyli lidé. Sionistická krysa i stroskotanec pozbývá své lidskosti už jen tím, že mu neříkáme pane Nováku. Nesouhlasím s vámi, ale pro ruská špíno lžeš a vypouštíš dezinformace. Nepřeháním to s tím označením za fašismus. Ne, Určitě ne. Přečtěte si onen otevřený dopis na podporu Otakara Foltína. V tom dopise už se nemluví o lidech, ale o smrdutých žech. É, eh, zase se mi to stalo. O zkrachovancích a samozvancích. Ano, no, no. O proruských loutkách, které se sami demaskovali. Tam už není ani náznak toho, že o vnitřním nepříteli smýšlí jinak, než jako o nečlověku. Nevím, jestli je to dobrý počin, Obzvláště takhle při 21. srpnu. Zabalil bych to do trochu pokroucených slov Jary Zimmermana, pane Svěráku. Tak končí naše komédie, dobro prohrává a zloží je. Komentář Štěpána Chába byl dnešním posledním. Ve zbývajících vteřinách tu mám pro vás citát. Jehož autorem je německý spisovatel 18. a 19. století Johann Wolfgang Goethe. Lidem nezáleží na správných myšlenkách a názorech. Nejčastěji se spokojují už jen s tím, že mají slova, kterých by mohli použít. Teď už se s vámi od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání v pondělí, ovšem dáli Bůh a cenzor, se těší Ivan Votava. Nasledanou.